Dobrý den. Protože se mi množí dotazy, jaký vlastně bude kurz emoční inteligence na míru a jak bude probíhat, tak jsem se rozhodla natočit tohle video a trošku vás tím taky pozvat na celý cyklus ideálně, protože celý cyklus bude nějak komplexní a bude vlastně komplexně vysvětlovat celou tematiku emocí a emoční inteligence z pohledu human designu. Já tady nasdílím obrazovku, abych vám to ukázala přímo na té stránce, na kterou vy se budete dívat, když se budete rozhodovat. Tohle je moje pozvánka vlastně na ten cyklus. Najdete ji na mých stránkách tak, že si rozkliknete plánované akce v Human Designu a najdete si emoční inteligence na míru. A my se vlastně budeme dívat na emoce z takových 3 základních úhlů pohledu, v podstatě 4, protože je tam jedno bonusové setkání. Nejdřív se podíváme na definovaný centrum solar plexu. Budeme se dívat na to, co to znamená, jak se s tím pojí způsob rozhodování, jak vlastně máme zvládat ty silné emoce v nás, když přijdou, a ty svý vlny nahoře a dole, a jak vůbec máme se sebe řídit v tom, když jsme emočně definovaní. Budeme se dívat i na jednotlivé brány, co to znamená je žít jednak obecně, ale právě ve vašem designu. V tom druhém setkání se budeme dívat na otevřenost solar plexu. A tam se budeme dívat na to, jak vlastně se ta otevřenost projevuje právě ve vašem designu, jak se třeba liší, když máte nějakou definovanou bránu, která je vlastně spícím potenciálem v té otevřenosti human designu. A co to pro vás vlastně znamená? A jak zvládat emoce, když jste otevření v centru solar plexu? No a v tom třetím setkání se budeme dívat na dynamiku vztahu otevřenosti a definice v centru emocí. Budeme se dívat na to, jak ideálně spolu můžeme spolupracovat a jak to vlastně využít, tuhletu dynamiku. A protože, když jsem připravovala vlastně to téma vůbec, připravovala jsem se na přednášku na summit, jsem i poslouchala hodně přednášky od Rá, a poslouchala jsem přednášku, která se týkala transformace toho tématu emocí a vůbec centra solar plexu po roce 2027. Tak jsem se rozhodla, že vlastně při koupi balíčku celého dostanete ode mě tu bonusovou lekci, která se bude zabývat právě tímhletím tématem. No a jak to bude probíhat? Všechny moje kurzy dosud probíhají spíš v malých skupinkách, protože já se ráda věnuju lidem individuálně, mám na ně ráda dost času. A tak většinou je to do takových zhruba 16 lidí, aby se dostalo na každého z vás v průběhu těch setkání. Věřím, že budeme mít hezký mix typů a různých definic a toho, co to znamená mít emocionální centrum definované nebo otevřené. A vlastně chci jít daleko do větší hloubky, než jenom v kurzu žít svůj design, protože tam se centru solar plexu věnujeme, ale věnujeme se mu pouze jedno setkání. A tady bych skutečně chtěla jít i do nějakých technik, které vlastně vám opravdu prakticky pomůžou ty emoce zvládat. A i bavit se o tom, jak se vám ty techniky podařilo využívat. Podělit se s váma i o to, jak zvládám emoce já a jak s nima jsem se naučila po ty léta, co vlastně se věnuju tématu emoční inteligence, tak jak jsem se je naučila zvládat. No a pak je tady to velké neznámo, které se prostě vytvoří ze skupině. A to nevíme ani vy, ani já ještě, co se vlastně vytvoří ve skupině, protože můj design funguje tak, že já vnímám hodně citlivě vaše potřeby, v tom je moje emoční inteligence a rozhoduji se, jak a kdy vlastně těm potřebám vyjít vstříc a jak je naplnit. Takže věřím, že se setkáme s těma, co už jsou přihlášení, tak se na vás těším. Těším se na tu vaši jedinečnost a těším se na to společné zkoumání. Mějte se hezky a zatím nashledanou.